Jasně, Jirku. Hezká levá, výborně, Jirka Vávra. Další dej pro odstůl. Dobrý pokul, hezky, Jirka Vávra. Bůl. Co nám tady roste. Co, Vary, zkusí to? Vávris. Hezky. Nádhera, nádhera. Krása, nádhera. Jirka Vávra, ukáž to, ukáž to, jde mezi dvěma, má rychlost. Zkusí sám, hezky. Nádhera. Ukáž to, co vymyslí, co vymyslí. Barnard, oh, krásně to vymyslel.